Následující část pořadu bude věnovaná Vracovským, a to, tak jak jsme říkali, ty tance obnovené po 100 a více letech často, tak Vracovská sedlská patří mezi ně. To byla první, která se obnovovala. Hrávali už v letech 1800 zhruba 80 až do první války. Věhlasný hudec Václav Tříska, bydlící ve Vracově na domě 133. A v jednom z lidových zápisů se objevilo následující. Doprovázela hudecká formace, věhlasná hudecká formace Václava Třísky z Vracova, žádaná od Slavkova po Hradišť. Když si představíte tehdejší možnosti dopravy, tak Václav Tříska musel být volavý Petru nebo Staněk té doby. Bohužel s příchodem vojenských trubačů po první válce, velké zhromáždění a podobně, průvody a ty plechy nás převálcovaly a hudecký projev se v podstatě vytratil a zůstaly nám jenom dechové muziky. A cymbálové muziky se začaly objevovat znovu až ve 40. letech, ale to jsou věci jiné. Takže Vracovská sedlská, pojďme na to, David Dur. Dal bych já mu